Ahoj přátelé, u dalšího rozhovoru Deep Talks dneska s Dášou Hermanovou. Ahoj Dášo, vítej. Ahoj Petře, díky za pozvání. A na zdraví. Na zdraví. Tak máme mezi sebou krásně 2 metry, aby jsme nemuseli mít roušky. A my jsme taky COVID už prodělali, takže jsme úplně dvojitě bezpečný. Tak. A já ti rovnou představím, ty jsi v roce 2012 založila školu a školku Smiling Crocodile, která se věnuje dětem s kombinovaným postižením a hodně trávíš času taky v zahraničí. Já jsem o tobě slyšel, že jsi 50krát byla v Indii. No, to mi spočítala ambasáda indická. Wow. No. A já se na tenhle rozhovor hrozně moc těším, protože my jsme spolu byli v panelu na konferenci od Forbesu Lepší Česko a vlastně jako 2 panelisti jsme si pak řekli, že bylo dobrý si někdy pokecat i spolu. Takže díky a ještě jednou na zdraví. Na zdraví, tak ještě se mám jednou napít, jo? Tak jo. Jak chceš. Tak, já rovnou začnu asi možná tím tvým příběhem, jak ty ses dostala ke speciální pedagogice. Měla jsi to vždycky v sobě, jako chuť pomáhat? No, tak když jsem byla malá, tak jsem chtěla být popelář, jo. To fakt? Já jsem chtěla jezdit z hovnocuce. No, tak to je podobně. Já jsem chtěla naskakovat, dokonce jsem si na to hrála, měla jsem takový oranžový tričko a padala jsem, naskákala jsem na židli a padala jsem potom na záda. Tak to ne. Ale potom, když jsem byla starší, tak jsem chtěla být olympionik. Tak jsem byla atlet, sprinter, dokonce nejlepší jednu chvíli v České republice. A, takže nejenom teoreticky, ale i prakticky. No, když jsem byla teenager, tak prostě, no a pak mi zkomplikovala, jedna nemoc mi zkomplikovala život trochu. A pak už se, že jo, ty zájmy se na Gimplu trošku mění a tohleto, tak jsem tak koketovala mezi tím, jestli bych šla radši na medicínu. A nebo můj strejda byl vlastně speciální pedagog a my jsme měli dohromady chalupu a on vždycky ty děti s postižením si vozil na tu chalupu někdy na prázdniny, takže mně to přišlo úplně jako normální vlastně se tady v tom světě pohybovat. No a potom, když jsem si volila povolání, jsem si říkala, že by bylo fakt jako docela zajímavý pracovat s těma dětma s postižením, no, takže jsem si podala přihlášku na speciální pedagogiku a vystudovala jsem jí. Takže v kolika letech poprvé vlastně se začala vídat s těma dětma? No vlastně od malička bych řekla, no. Což si myslím, že je hodně důležitý, ne? Že vlastně to je i důvod, co jsem pochopil, inkluze, aby vlastně lidi byli zvyklí se potkávat mezi sebou. Určitě, aby to nebylo, určitě, že poprvé potkáš někoho s postižením, když tě je 50. No určitě, a předtím, že to bylo za komunismu ještě, a za komunismu vlastně tyhle ty děti vůbec nebyly skoro vidět na ulicích. No ale pro mě to bylo docela přirozený, no, je tam vlastně vidět na té naší chalupě. A vůbec ta tvoje chuť pomáhat, máš to někde, jako že bys dokázal vysledovat, že to máš třeba od nějakého prarodiče, nebo jestli se to u tebe kultivovalo postupně? No, chuť pomáhat. Já si myslím, že pomáhat by měl každej a každej v rámci svých možností. Někdo může pomáhat tak jako já, že to je vlastně i jeho profese. Někdo má chuť pomáhat úplně jinak, třeba, že dá peníze, nebo dá někomu svůj volný čas, jo? Nebo vidí prostě nějaký kamarády, známý, rodinu, že potřebuje nějakou pomoc a pomůže. Já si myslím, že každý na téhle planetě má a může pomoct a když vidí, jako komu tu pomoc může nabídnout, tak to má udělat. Jo? Takže já to nevidím, jako, že by to bylo něco jako neobvyklého. Super. Jako, kež by to tak bylo, kdyby vlastně všichni lidi nějakým způsobem pomáhali, protože ten pomůže s něčím, ten s něčím druhým a společně vyřešíme daleko víc problémů. No, přesně. Já někdy narážím na otázku vlastně, jako co teda dělat, že těch možností je fůra a vlastně docela hodně se mi líbí Effective Altruism, organizace, která nějakým způsobem se snaží jako třeba pro mě jako říct, OK, ty máš tyhle dovednosti, tak s tímhle bys mohl dělat tady to. A asi když třeba člověk, já nevím, celý život studoval a je skvělý programátor, tak může třeba programování udělat aplikaci, která pomůže, tak vlastně tohle se mi hodně no, líbí. No, to je ono. No. Vlastně najít tu cestu, kde ty se svýma silnýma stránkama vlastně máš tu největší přidanou hodnotu pro dobro toho celku. No, pro mě docela hodně důležitá věc, o které se chci hodně bavit, jsou ty rozvojové země. Tak když poprvé byla nějaký rozvojový zemi, to už musí... Já když jsem vystudovala vlastně tu speciální pedagogiku, tak jsem tady chvilku působila v Centru kochleárních implantací v Motole a ještě jsem dělala terapeuta vlastně v Jedličkově ústavu. No a pak jsem začala různě jako žít v různých zemích. Byla jsem na Balkáně, byla jsem potom v Anglii a různě pak jsem začala vlastně jako cestovat a
tam, kde jsem žila, tam jsem i pracovala jako v tom svém oboru. Jo? No a potom, když jsem se vrátila zpátky, tak jako jsem do Čech, tak mi bylo nabídnuto konzultovat pro jednu společnost, která vyrábí kochlární implantáty. Je to vlastně velká celosvětová firma mezinárodních způsobností z Innsbrucku, jmenuje se Medel. A pro tuhle tu firmu jsem už od roku 2011 jsem jejich člověk, vlastně seniorní vzdělávací manažer, předtím pro Evropu a část Asie a teď pro rozvojové země. Jo, a tak nejdřív jsem pro ně konzultovala a pak jsem prostě začala tam pracovat vlastně na větší a větší úvazek. No a do toho se nabalovali paralelně s tímhle, jak jsem vlastně jako zaškolovala tam různý ty terapeuty v různých těch rozvojových zemích a pomáhala budovat ty centra pro ty rozvojové země, pracovala tam s těma dětma. Tak tam bylo pořád ještě spousta věcí, co ty děti nemají a co jim nemůžu nabídnout skrz tady tuhletu pozici a skrz tady tuhletu firmu, která je jako výborná. No, takže mě potom napadalo, jako věděla jsem ty jejich potřeby a pak jsem věděla o různých lidech, kteří můžou třeba finančně pomoct, tak jsem to takhle jako kombinovala dohromady. A potom, když těch dětí začínalo být desítky a už skoro stovka, tak jsem se říkala, tak musí být nějaký jako zaštítěný, no, takže z toho vzniknul vlastně Smiling Crocodile. No a tady v Čechách, zase když jsem se vrátila zpátky, tak jsem začala pracovat s těma dětma s kombinovaným postižením, dělala terapie a s hrůzou jsem zjistila, že oni mi říkali, ale my jako nemáme moc možnost kam chodit do školy, protože oni nás nechtějí krmit sondou, oni nás nechtějí odsávat, oni nám nechtějí podávat medikaci, my jsme prostě na domácím vzdělávání a tady chodíme prostě na jednotlivý terapie. No a takže jako potom, co jsme si 2 roky ještě s 2 kolegyněma pro ně dělali vlastně zdarma, poskytovali zdarma jednou týdně ty terapie, a to byly děti jako vlastně z Prahy, z středočeského kraje, ale dokonce dojížděl jeden chlapeček až k nám z Brna, tak ty rodiče vlastně byli motivovaní a chtěli, aby to bylo nějaký kontinuální, a tak jako vlastně poprosili, jestli by z toho nemohlo být nějaký zařízení, no, takže potom jako z toho vznikla škola, školka a chceme ještě, protože máme některé děti s progresivní diagnózou, tak chceme ještě dobudovat k tomu dětský hospic. No. A jsem se trochu zakecala, víc zpátky k tvojí otázce, tak poprvé v rozvojí zemi jsem byla někdy, nevím, v roce 2006, no, v Indii jsem byla poprvé. Já vím, že se na to určitě ptá každý, jo, ale jak v těch rozvojových zemích vlastně, jak si to vůbec představit? Protože u nás, já si to představuji tak, že aspoň nějaký systém je, že ten stát nějakým způsobem pomáhá, přispívá, i když se samozřejmě hádám, že ty projekty nebudou dokonalý, nebo vůbec státní správa není dokonalá, no, tak asi v té rozvojové zemi to je ještě o několik řádů horší. Tak jak si vůbec představit život postiženého dítěte v rozvojové zemi? Tak záleží na tom, v jaký rozvojové zemi. Tak moje jako jedny z nejdůležitějších projektů máme v Indii. A v Indii tam je ta výhoda, že Indové, já bych vůbec neřekla, že Indie je vlastně rozvojová země, oba právě naopak. A Indové mají strašně dobře udělaný vzdělávací systém a mají tam jako dobrou síť odborníků, terapeutů, lékařů. Jo, tak a spoustu center, který já jsem tam zaměřuju hlavně teda na neslyšící děti a děti s kombinovaným postižením spojení se sluchem, tak tam ta podpora je. Ale co se týče obecně třeba, nevím, když řekneme Afrika nebo Bangladéš, kam já jezdím taky často do anglicky mluvící části teda Afriky, tak tam těch terapeutů a těch vzdělaných vlastně lidí, těch odborníků, dostatek není. Takže tam budujeme infrastrukturu vlastně systému té speciální pedagogiky na různých univerzitách. No a když se bavíme o tom, jako jak tam fungují ty děti s postižením, tak to se teda týká i Indie, nebo obecně, když jsme to zobecnili, tak tady v Čechách, ať se to nezdá, tak tady je ta diskriminace taky, ale není tak velká, jako když se v rozvojové zemi narodí dítě s jakýmkoliv postižením. Často je to tam velký stigma a často se to tam přisuzuje tomu, že třeba je to vina té matky, nebo že to dítě je witchcraft product, jakože to je
začarovaný dítě. Jo. Často ty matky jsou vlastně viněný tím, že se to dítě takhle narodí a často se ta rodina těch dětí snaží různým způsobem třeba zbavit. Jo. I tam je vlastně i to, že vlastně jim přejou smrt, ne všichni. Jo. Nebo potom, co se s nima dál děje, oni absolutně, vlastně když jsou třeba v Africe, když jsou to začarované děti, tak oni, ta společnost se jich hrozně bojí. Jo? Takže já kolikrát vidím ty děti ve slamu a oni nevychází z toho slamu, aby je někdo nezabil na ulici. Jo? Nebo jsou tam třeba v Indii hodně často, nebo v Bangladeši, jsou tam, se z nich stávají dětský prostitutky. Otroci. Jo, tohle to všechno je prostě to stigma. A proto my kromě toho, že jim tam pomáháme těm dětem a těm centrum jako jednotlivě, tak i máme různý osvětové kampaně mezinárodní. A o tom teda bych ti řekla potom, až se nějak, nebo jestli můžu, chceš rovnout. Pojďme k tomu, když to na to navazuje, že vlastně já se dovedu představit, že právě že Afrika, vím, že jsem tady měl Tomáše Šepka, který se zrovna vrátil z Jižního Sudánu a mluvil tam o tom, že tam jsou ten institut Traditional Healer, který, myslím, že to říkal i tady v podcastu, že třeba léčejí zlomeniny tak, že ještě nohu víc ano, zlámou. Ano, šaman. A vlastně v tu chvíli, jak dělat osvětu? Nebo našli jste nějaký způsob, jak teda to dělat tak, aby to padalo na úrodnou půdu? No tak jednak samozřejmě furt všem všechno říkáme a já dělám osvětu i tak, že já hodně často přednáším na různých mezinárodních konferencích a i na těch lokálních národních konferencích, třeba když tam je pro, nevím, pro 1000 terapeutů v Indii, tak se to tam takhle šíří. Ale hlavně my jsme přišli na to, že tak jenom takhle to někde říkat nebo přednášet prostě nestačí. A tady u těch neslyšících paradoxně je strašně důležitá hudba, nebo obecně pro všechny lidi na světě je důležitá hudba a jde skrz emoce, že ta hudba jako nám podporuje emoce a často si spoustu lidí skrz hudbu nebo písničku může spoustu věcí zapamatovat. Takže my máme jednu z kampaní, takovou jako je největší vlastně mezinárodní kampaň, co máme, se jmenuje Because I Hear I Live, protože slyším, tedy žiju. A je to velká část toho je jedna písnička, kterou jsme nahráli ve spolupráci s naším ambasadorem Milanem Peroutkou v 10 jazycích, ve 12 různých zemích, v těch rozvojových zemích. A ta písnička je nahraná v duetech a s Milanem tam zpívá v tom konkrétním jazyce. Vždycky buď známý zpěvák, tam jako jejich nějaký Karel Gott třeba, a nebo je to třeba neslyšící zpěvák, který má kochleární implantát a nepoznal bys to třeba, je to bývalá operní pěvkyně, jo? Nepoznal bys, že někdy byla neslyšící. A vždycky jsou tam u toho, je tam prostředí, kde ty děti žijou a jsou tam ty děti tam jakoby vystupujou. Tak tady tohle tu písničku spojíme vždycky třeba s nějakým jako příběhem toho dítěte nebo s nějakou přednáškou, s nějakýma statistikama, anebo jenom samotnou a ta písnička už byla jako ve spoustě médií tam a různě, když třeba jdeme na jednání na ministerstvo zdravotnictví nebo školství tam místní, tak to tam i jakoby pouštíme, protože něco jiného je říkat pořád ty statistiky, které jako jsou samozřejmě potřeba pro odborníky, ale pro lajka jsou vlastně nudný. Jo, že ten like prostě nechce vidět ty slajdy a chce jako pochopit to nějak jako prožít. Jako, no, takže ty videa, tak ty víš, sám natáčí spoustu videí a to, jak jako moc je jako důležitá ta vizuální podpora. Takže oni, když vidějí ty klipy, oni když vidějí, že ty děti můžou cokoliv tam udělat prostě v rámci toho klipu, vidějí, že se třeba za to postaví tam ten jejich nějaký zpěvák nebo herec nebo někdo, tak to na ně jako hrozně dobře působí a máme na to dobrý ohlasy. No? Máš nějaký příběh, který si takhle z toho zahraničí pamatuješ, který pro tebe byl opravdu nejsilnější, že se vám něco fakt povedlo, nebo že jsi něco zažila, co by ti dodalo hodně naděje? Nebo... No těch příběhů je fakt milion, jako, protože ty děti jsou stovky až tisíce.
Nevím, teď si jako nevybavím úplně jako jeden, který by byl nějaký úplně konkrétní. Třeba já nevím, v Indii třeba pomáhám v jednom centru, tam jsou maminka má neslyšící a nevidomí trojčata, hluchoslepý trojčata. A aby vlastně došla za mnou na ty terapie nebo do toho centra, tak musí každý den ujít s těma trojčatama 6 kilometrů tam a zpátky, ale oni tam nemají žádný kočárky, takže ona je nosí, že ona tam svým těle. No, tak takhle to tam vypadá. Nebo mně připadá obecně, že v těch rozvojových zemích ty děti jsou jako mnohem víc samostatný, než jsou ty naše děti ze západního světa. Jo, protože v Africe třeba jako 11-letý holčičky už se tam starají prostě o malý svoje sourozence. Bangladéši nebo i jinde pracují. Prostě máme taky projekt, který podporuje vlastně vzdělávání dětí, které pracují v dětských továrnách. Jo. To jsou vlastně při každé týmní cestě, kterých je teda ročně fakt docela hodně, tak mě vemou ty příběhy za srdce. A i když to umím jako odfiltrovat emočně. To se budeme hodně bavit tady tak, o tom. Tak, stejně jako kolikrát sedím pak v tom hotelu a vlastně jako ten příběh mi jde. Ten konkrétní příběh z toho konkrétního dne. A i si jako říkám, když potom se vracím sem zpátky, tak jak moc bych vlastně chtěla nějakým lidem změnit, třeba s kterými se potkávám a který jsou jako hodně materiálně založený, tak si říkám, že bych jim ráda třeba pustila jeden ten příběh z té mojí hlavy. Víš, jenom tak, jako aby prostě viděli. No. Jak vlastně děláš nějakou svoji psychohygienu, protože to musí být strašně intenzivní vlastně za ten život slyšet, vidět a být blízko takovým hodně že, intenzivním příběhům. A ty jich máš strašně moc, tak co děláš pro to, jedna věc je, že tu energii dáváš, ale hrozně moc tí energie vlastně od těch dětí dostáváš. Jo? A já se s těma dětma tam jako cítím šťastná. A vlastně se snažíme, Smiling Crocodile je veselá organizace, my se snažíme být pořád veselý a já i jako sama o sobě jsem, myslím si, že hodně pozitivní člověk a jen tak mě něco nesemele. No a když mě něco trochu semele, tak já to řeším. Dřív jsem třeba malovala nějaké obrázky, což je ale docela jako časově náročná činnost. Takže teď si třeba v tom hotelu sednu a napíšu si nějaký prostě věci. Většinou to píšu v angličtině, nevím, proč se mi to jako líp píše anglicky. Nějaké jako pocity, nebo třeba nějakou básničku, která jako je úplně, vůbec bych ji nedala nikomu jako přečíst. To nejsem žádný jako spisovatel, no a pak ráno třeba roztrhám. Ale obecně jsem se naučila, tak jako doktor operuje a nebere si tu práci domů, tak tohle to je jako, jednak je to samozřejmě moje charitativní činnost, ale jednak je to vlastně moje životní taková náplň a naučila jsem se to tak, jako ty doktoři to odfiltrují, tak já to taky jako umím odfiltrovat a oddělit. Ty vlastně funguješ jako líder pro spoustu dalších. Respektive, dá se to tak říct. Hodně projektů mám. Máš 20 vychovatelů a učitelů, jak jsem pochopil. Ve Smiling Crocodile, no, tady v Čechách, jo, tady v Čechách máme zhruba 20 zaměstnanců, no. A jako pomáháš, nebo respektive takhle, řešíš i vlastně tohle u těch zaměstnanců, protože mě vždycky hrozně zajímalo, jako jestli se ti třeba stalo, že by někdo to fakt třeba nezvládl tu práci, nedal to. Mm-hmm. Nebo jaký je ten poměr tady těch lidí a jak dlouho třeba vydržej na těchto pozicích? Mm. Já musím říct, že jsem hrozně pyšná na náš tým, že jsou skvělí, jako úžasný, prostě jeden jako druhej. A procházejí, když je přijímáme, tak procházejí jako pečlivým výběrem. Jo. Mně nestačí, že mají vzdělání třeba hlavně tu speciální pedagogiku, ale já prostě tam musím vidět, když je přijímám, tu zrovna nabíráme, musím tam vidět prostě tu osobnost. Jo. Takže já prostě se snažím při těch pohovorech jako z nich jako vlastně se podívat na to, jestli mají smysl pro humor, jakou mají třeba svoji životní náplň. Mě vlastně ten životopis, to vzdělání ani tak nezajímá, ale spíš jako ta osobnost. Jo? A já tam musím vidět, že mají prostě srdce, že mají tu empatii a že jsou to silné osobnosti, jo? Což většinou jsou. A potom, jako když vlastně je nabíráme, tak to není, jako, no, ještě si jako řekneme tak teď, ale oni mají jakoby zkušební vlastně tam i hodiny a já jako tam práce s takovým jako
vyučování nebo obecně ty terapie pro tyhle ty postižené děti. Já věřím tomu, že ten člověk musí se tam rozdat, že musí být jako herec. Takže mě třeba nadchla první paní učitelku, co jsme přijímali kdysi dávno, tak jsme říkali, připrav si hodinu, a ona prostě přišla v nádražanském uniformě a jako jela tam prostě, jako zorganizovala tam jako vlak, nádraží, všechno tohle. Jo. Tak tohleto, takhle vlastně ty děti se vyučují názorně, příkladně, jo, zážitkově. Takže když tam někdo přijde a je takovej jakoby bez ducha, jo, a má sice dva doktoráty a umí perfektně různý jazyky, tak mě to vlastně nezajímá. No a tak to je jedna věc, že oni jsou tak, jako vlastně takhle už jako se snažíme podle toho nabírat. A druhá věc je, že taky, jak jsou vystudovaní speciální pedagogové, tak by to měli umět trochu odfiltrovat. A pak máme spoustu takových jako různých podpůrných programů, které děláme jako proti vyhoření. Máme paní psycholožku, paní terapeutku, která jako se stará i o tu psychohygienu těch zaměstnanců. No. Jo, to jsem se právě chtěl zeptat, jestli máte i nějaký určitě, interního člověka, který... Určitě, a pak máme spoustu porad, kdy jako i mě vlastně jako ředitelku zajímá, jak se ty zaměstnanci moje mají, nebo naše mají a jako co by jako potřebovali, takže... To je pro mě, že jo, já mám taky nějaký tým lidí, a ty, jak o tom mluvíš, tak to je přesně, že já se snažím u těch svých lidí vidět to samý. No. Jakože ta lidskost, to srdce, osobnost, tak... A to děláme vzdělávání dospělých, ale ono to funguje no, i na ty dospělí. No, určitě, jako, no, určitě. Přesně, jak říkala člověk s dvěma doktorátama, který je prostě nudnej, tak jako nazdar, no. No. Tak nikdo ho nebude poslouchat. Prostě, no, i že jo, musí být, že jo, součástí, musí fungovat v týmu. No, já jsem hrozně ráda, že když my máme tu školu teďka jako hrozně maličkou, vlastně 280 metrů čtvereční, budeme se stěhovat teďkom, máme zrekonstruovanou novou budovu, budeme se stěhovat příští rok a tady v této malé budově všichni všechno jako slyšej a já jsem hrozně potěšená, že když mám otevřený dveře do té naší kanceláře, kde tam sedím ještě s dvěma kolegyněma, takže tam z těch tříd furt slyším většinou smích, anebo my máme hodně jako muzikoterapeutických tam jako prvků toho vzdělávání, tak jako furt tam někdo zpívá, nebo tam prostě se někdo chechtá a to je perfektní a děti jsou nadšený. A, no. Ty jsi, ještě jak jsi mluvila, tak jsi tam zmínila, že bys některým lidem, kteří jsou moc materiálně zaměřený, chtěl jako zprostředkovat výlet do mojí hlavy. Výlet do tvý hlavy, tak. A já se na to zeptám ještě úplně z nadhledu. Co myslíš, že vlastně ta česká společnost potřebuje si uvědomit? Nebo co jsou nějaké věci, které chybějí tím, jak cestuješ i do těch jiných států? Tak jak máš českou společnost? Já myslím, že se dá takhle jako globalizovat. A já čím víc cestuju, tak musím jako přiznat, že když se vracím zpátky, tak jsem docela jako nešťastná z toho, co tady vidím, jako ten vlastně ten postoj obecně, že tady fakt ta česká společnost, nejenom česká společnost, ale vlastně ta západní je fakt hodně materiální a třeba, já nevím, když přijdu v Indii do školy, nebo v Bangladeši do školy, tak nebo v Africe do školy, tak v Indii je 60 dětí ve třídě, jo. 60 dětí ve třídě. Tam je hrobový ticho v různých školách, protože já tam dělám hodně jako integračních projektů. V různých školách je tam prostě hrobový ticho a když tam takhle někomu spadne tuška, tak 59 párů očí se takhle otočí na toho, komu spadla ta tuška, jako s vyčítavým pohledem já poslouchám paní učitelku. Jo? A je to proto, že tam ty děti si strašně vážejí toho chodit do školy, protože tam to není samozřejmý a tam, když udělají jako sebemenší chybu v té škole, nějaký průšvih, jo, byť malej, tak prostě z té školy jsou jako vyhozený a nahrazený někým jiným. A je to jiným, největší jo. Trest, že přijde o to, tu možnost být ve škole. No a když nejsou právě třeba v Indii, kdo nemá vzdělání, tak tam je obrovská konkurence a tam, kdo nemá vzdělání, tak se ani jako nemá třeba šanci vzdát nebo oženit. Jo. Tam je, tam si vybírají, že jo, matky a tchýně si vybírají ty protějšky ke svým dětem a tam je jako kritérium je hlavní, je to vzdělání. No. Takže to tady chybí českým dětem, že jo, tady a i jako vlastně si myslím, že nebo třeba v Indii zase, když jdu s kolegama na večeři, s těma terapeutama třeba, tak oni co nedojedí, tak to si nechají zabalit a dají to prvnímu člověku venku na ulici, jo, který tam je v tuktuku, nebo tam prostě sedí, tam prodává nějaký, já nevím, na zemi nějaký kytičky nebo cokoliv, jo, nebo to dají pejskovi, kočce, jo, a
tam, že tam je taková jako pokora vlastně a ta pomoc je tam jako automatická, že i když jako málo věcí máš, tak stejně seš prostě naučený od malička, jako se, samozřejmě to nefunguje úplně u všech, jo, ale co tam takhle vídám, tak prostě jsou, oni jsou fakt jako hrozně jako rádi, když se můžou podělit a jsou tak navyklí. Jo? A cítíš tam i třeba jako větší spokojenost nebo u těch lidí nějakou jako větší pozitivitu? Jo, jako cítím tam, takovou jako, vlastně hezčí energii. No, než tady. Ta jako, tam, že tady, ač máme, to mě asi nejvíc štve, tady jak máme v těch Čechách hodně lidí, vlastně jednak jsou zaměřený hodně na sebe a maximálně na svou rodinu a jednak pořád jako je něco špatně. Pořád si vlastně na něco stěžujeme, ale protože nemáme ty videa z té mojí hlavy, aby jsme si uvědomili, že vlastně i tady v tom koronaviru máme všechno, máme co jíst, máme kde spát, jsme tady v bezpečí, jo, akorát nám někdo prostě zakazuje chodit, vím, že to jako na spoustu lidí doléhá a jako samozřejmě spousta lidí má ten biznis hrozně omezený, jo, ale vlastně spoustě lidí fakt jako je štve, že jsou jenom doma, jako že nemůžou za kulturou do kina, nemůžou na večeři, jo, tak je to špatný pro ty lidi, kteří to nemůžou poskytovat, jo, ale já myslím, že pro normálního smrtelníka, že my to prostě můžeme jako vydržet, že se nám oproti těch rozvojových zemích ten koronavir dopadá na to tak, že tam ty lidi kvůli tomu koronaviru, kvůli tomu, že jsou zavřený někde doma, tak umírají hlady, protože oni jsou třeba zvyklí, dítě je zvyklí pracovat v továrně od 8 do 5 a to, co si vydělá, tak si za to koupí potom tam nějakou samouzu nebo něco a tím vlastně, že ho vyřeší ten hlad. No a když je továrna zavřená, tak to dítě, který žije vlastně z toho příjmu ze dne na den, už bohužel pár dětí už známe, který nám jako zrovna jako v těch rozvojových zemích jako umřeli hlady nebo jejich sourozenci právě tady z tohoto důvodu. Takže já si myslím, že, no, že jsme prostě bohužel naučení si tak jako stěžovat. A pak, co mi taky připadá jako v porovnání jako s jinýma zeměma, že tady, když jako je potřeba něco změnit nebo udělat jinak, tak často vymýšlíme důvody, proč to nejde a ne, jak by to šlo. Třeba uvedu příklad. Jo. Tak, teď máme novou budovu, budeme mít k užívání, ale nejmenovaná osoba a nejmenovaná instituce, na který to visí, radši nebudu říkat o instituci, tak není možný přepapírovat to sídlo té naší školy v průběhu školního roku. Jo? Takže my už bychom tam třeba mohli být od ledna nebo od února, protože ta budova už teď je zkolaudovaná, ale protože to nejde přepapírovat, tak tam budeme až od září. Jo, a jako, tak to člověk jako žasné nad tím vším, co prostě nejde. Zatímco, já nevím, třeba jsem bydlela na Balkáně a tam Balkánec se prostě natchne. A když se Balkánec natchne, tak on samozřejmě to jde jako buď hroznou láskou nebo přes mrtvoly, ale nějak to prostě jde. Já musím říct, že spoustu projektů, co realizuju v zahraničí oproti tomu, co realizuju tady, že tady často narážím jako nosem krvavým proti zdi. Zatímco jinde v zemi, která je třeba mnohem chudší než ta naše, to jako jde překvapivě jako rychlým krokem. No. Myslím, že to i možná souvisí s tím, co jsme říkali předtím, jo? Že vlastně pro ty lidi ta jakási negativita a vůbec to, že radši hledají výmluvy, proč to nejde, tak je takový ten národní sport. A pak, když člověk chce něco změnit, tak musí jít nejenom, že řeší ten problém, ale musí jít i proti těm lidem, že jo? Což je někdy možná víc vysilující. Jo. Taky jo. Máš takový pocit, že mám to rozhodně, tak je. Mám rozhodně, jo. Jako spoustu těch věcí vlastně ty seš smířená s tím, že budeš řešit ten problém, ale nejsi smířená tím, že ti lidi budou házet ještě klacky pod nohy, že jo? Nebo to je pro mě úplně to nejvíc možná demotivující. A pak taky mně přijde, že tady v Čechách obecně jsme zvyklí se hrozně málo chválit. Jo? Že tady pořád vlastně i těm dětem říkáme, tohle je špatně a takhle ses neměl chovat a takovouhle máš špatnou známku a jak to, jo? Ale nikdy to nepřevrátíme na to vlastně říkat těm lidem, jako co je na nich hezkýho, dobrýho, jako čem nám udělali radost, jo. Fakt pochválit i za to, i jako, já nevím, dítě, když pochválíš za to, že je hodný, tak si to bude pamatovat a bude jako vlastně motivovaný tím být pořád hodný, protože když to někdo jako označí, že to je fakt super, že si ho někdo váží za to, že udělal tohle jako dobrý, jo, a nebude pořád jenom říkat a jako uklid, třeba řeknu, jo, uklid si ten nepořádek,
Jo? Mm-hmm. A místo toho, když se to jako převrátí, to funguje jo. Jako vlastně na všechny děti, jo? Nejenom prostě třeba na ty, co mají nějakou třeba nějaký psychický problémy, nebo mají prostě nějakou, nebo jsou třeba postižený. A když se to obrátí a řekne se, ty seš ale šikovnej, že jsi dneska uklidil ty hračky, bez toho, aniž bych ti to třeba říkala, nebo ty seš šikovnej, že si odnes to nádobí, dneska si si odnes talíř do myčky, to teda koukám, tak to dítě si to potom, když se to takhle jako říká často a označuje často, tak si to vlastně jako zapamatuje a dělá to. A podle mě to platí nejenom na děti, ale i na dospělí. Jo? Úsměv tady chybí hrozně. To je super, jako... že to říkáš, no. Protože my tohle vlastně to sami říkáme manažerům ve firmách, že hlavní je načapat lidi, že dělali něco dobře, no. Ne, že dělá něco blbě. Protože je strašně snadný chodit a říkat blbě. No, ale opravdu umět i lidi pochválit. Jo. A ty šéfové často říkají, a teď jsou ty lidi za to placený, že tu práci dělají, tak proč bych je za to chválil? No. Ale ne, prostě je dobrý i pochválit, že ty lidi dělají to, co jakoby mají. Že jo? Jo. No. Je ještě něco, když se zamyslíme vůbec nad systémem školství, tak z čeho by se vlastně to standardní školství mohlo poučit vlastně z té speciální pedagogiky? No, nevím, jestli obecně se speciální pedagogiky naší škola je fakt unikátní. Já jsem si hodně přivezla to know-how vlastně hlavně z toho Manchesteru, kde jsem pobývala v takové jako škole pro hodně těžce postižený děti. Jsem tam pracovala, kde bylo jako 100 dětí a byla jsem tam skoro 2 roky a potom vidím, že jo, různě jak jezdím, já nejezdím jenom po tom rozvojím země, ale i po tom západním na ty konference různý a to mám srovnání. Takže já hodně jako čerpám z toho, co vlastně kdekoliv vidím dobrýho, tak je v té naší škole. Jo. Ale jako když to řeknu obecně třeba to vzdělávání v té naší škole, tak fakt těm našim školám, českým školám, běžným školám, tak chybí fakt ta zážitková pedagogika. Chybí jim prostě nějak to jako prožít a nejenom se memorovat z těch učebnic, což většinou je projektový vyučování, komunikace mnohem lepší, jako učit prostě se komunikovat s kamarádama, jak komunikovat s autoritama, to všechno jako tady chybí. Jo. Tak když řeknu třeba, my máme jako integrační projekty ve Smiling Crocodiles a to jsou hodně postižený děti, jo. Těžká mentální retardace, k tomu smyslová třeba, jo, k tomu nějaký zdravotní postižení, že třeba je na vozíku. Ale co, my jdeme do banky a snažíme se tam založit účet třeba, jo. Jdeme na poštu, tam prostě podáváme, jako hrajeme si na to, že nebo jdeme tam poslat dopis. Jdeme do obchodu a učíme se tam prostě, co se tam dá koupit, jo, a kde se to dá koupit, jak se platí. Nakoupíme si suroviny, pak vaříme. Jo, různý, nebo se učíme o multikulturních různých věcech, tak si hrajeme na to, že jsme v Japonsku, že jsme v arabské zemi, takže tam chodí třeba paňučelky v burkách. Jo. Pak jsme zase, máme izraelský den, jo. Pak máme ruský den. A já teda musím říct, že hodně, jako když jezdím do těch rozvojových zemí, tak často jako tam dostanu různý dárky od těch různých kolegů, anebo tam nakoupím jako ty tradiční nějaký jako vlastně to oblečení, co tam je, jo. Takže kolikrát máme i jako tyhle ty kulisy, jo, jako pro ty děti a to, když to srovnám s těma dětmi v běžné škole, tak to prostě jenom takhle jako namemorujou si, ale jako málo kdo umí v základní škole jít poslat doporučený dopis třeba. Jo, to si myslím, jo, nebo úplně obecně. Jsem byl na poště nebo, a no. To byl taky zážitek a no. Souhlasím, no, jasně. No, nebo prostě málo který dítě, když se ho zeptáš, kolik stojí máslo, tak to na tebe jen tak asi nevybaví, jo, prostě to neví v té základce, potom jako na té střední škole už možná nějaký přelet mají, ale jo, nebo si neumí dát věci do souvislostí, taky si myslím, že v těch českých školách se jako hrozně vlastně podceňuje ta multikulturní osvěta, třeba i osvěta v různých náboženstvích, jo, v různých kulturách, aby se zabraňovalo rasismu třeba taky, jo. No, tak to tady není. Jo, to naprostý souhlas, jo, protože Česko je údajně jedna z nejvíc monokulturních jakoby států na světě, jo, že tady máme opravdu fakt málo náboženství, fakt málo ras. A když člověk jako není na to zvyklý, lidi potkává, tak se pak stane to, co se stalo někde na té vesnici, že tam byly Černoch a oni na ně zavolali policajty, že jo? Myslím, že to byl ve Zlíně nebo někde prostě, že tam byl Černoch a oni na ně zavolali policajty. To je taková ostuda, jo, prostě. Ale asi se to děje, no. Ještě taky jsem měl kamaráda Černocha, který studoval v Brně a tenkrát tady moc Černochu nebylo, že jo? A on říkal, že vždycky jako... Když jel trolejbusem, takže na něj ty důchodci prostě blbě koukali. No. A on vždycky seděl a udělal na ně.
No. A že se pak začali smát, že jo, to bylo úplně, v pohodě. Úplně chápu, jo, úplně rozumím. No. A ty 21. století. Hmm. A nám to asi nepřijde, že když cestujeme. Ale vlastně možná jako opravdu ty lidi nikdy naživo neviděli někoho jiného náboženství a jiný rasy. Jo. Ale zase jako třeba když přijedu já do Indie, nebo do kamkoliv, tak zase chodí taky na mě koukají. Jako ve městech ne, ale třeba když přijedu do slamu, tam pracuji s nějakýma dětma, tak já myslím, že dokážu jako si získat každý dítě, že prostě já mám hrozně děti ráda a oni jako se na mě fakt hezky napojou. Myslím, že jako v žádný zemi nemám nikdy problém, ale než třeba se jako napojí, tak to chvilku trvá jako pár minut, že na mě koukají. Mm-hmm. Jo? A tuhle mi jedna holčička s implantátem neslyšící, tak mi říkala, jako už ta už byla s tím implantátem tak daleko, že docela jako plyně mluvila a to anglicky a říká mi, já jí říkám, já jsem Dáša, a ona mi říká, nevím už, jak se jmenovala, a pak mi říká, a z který planety, Dášo, si k nám přijela? Víš, tak ne jako země, ale planety. Prostě si myslela, že jsem Marťa. Takže ty vlastně do jistý míry musíš být jako stand-up komik do jistý míry, jako že vlastně hraješ nějaký to divadlo, bavíš, zároveň, ale hádám, že tam musí být i ty jako medicínské dovednosti, ne? Nebo respektive no, jako jasný, vědět, jako, jak se ty hard skills, jako, takže to je o tom skloubit strašně moc dovedností dohromady. No, abys... určitě, no. Tak jo, moje, že jo, třeba takový klasický den v nějaký rozvojové zemi je většinou, že třeba dopoledne přednáším na nějaký velký konferenci, no a pak třeba v nějakém centru vyšetřuju terapeuticky ty děti, co potřebují, a pak radím těm terapeutům, jak vlastně mají postupovat s těma jednotlivýma dětma a ukazujím i názorně prostě ty terapie, jak bych to dělala já, a třeba to natáčíme na video, pak to rozebíráme, jako co by mohlo být, co by nemohlo být. Pak vysvětlím těm rodičům vlastně, jak mají postupovat s tím dítětem v rozvoji těch tý komunikace a sluchu, hlavně tady, když se bavíme o těch implantátech. No a pak večer většinou ještě jdu do slamu a tam zase mám třeba nějaký rozhovory s rodičema, který potřebují, že jo, peníze od Smiley Krokodil, no a pak v noci se dostanu na hotel a tam to všechno jako zpracuju a druhý den dál, no. Speciální pedagogika, že jo, taky jako spousta odborných věcí se tam člověk musí jako mít, no. Jak o tom mluvíš, tak mě častokrát, když mám přednášku o tématu dobrostrečnosti a tak dále, tak já narážím na to, jestli se ta věc dá prostě učit. Jestli vlastně nějaký dobrovnás je naučitelný, nebo jestli to musí být vrozený. A často si pokládám otázku, jak vlastně pomoct lidem, aby nějakým způsobem spokorněli. Máš ty nějaký, jako, co jsi vysledovala, co funguje, nebo jak na to nazíráš tedy na to? Jo, tak já nevím, jestli se s tím člověk rodí, nebo spíš si myslím, že by to mělo být součástí toho vzdělávání. Už od školky. Učit prostě děti, pomáhat si a chválit je za to, že někomu pomůžou. A pak si myslím, že spousta lidí spokorní bohužel až tím, co se jim jako stane. Jo, nebo co vidějí. Jo, že třeba když je někdo nemocnej, tak potom jako třeba, já nevím, pomáhá té organizaci, co třeba jako podporuje ty pacienty s tou jeho konkrétní nemocí, jo? Nebo když se třeba nějakému dítě něco stane, tak hnedka prostě člověk přehodnotí asi ty hodnoty, jako chce pomáhat tady v této sféře, jo? Že, no a nebo takhle někam jako vyjíždí a vidí to tam, tak třeba jako ho to napadne, že jako je i prostě jiný svět než jenom tady. No, ale nevím, jestli se pokora dá úplně jako naučit, nebo jestli je vrozená. Spíš se musím, si myslím, že se musí jako naučit tom systému toho školství. Mm-hmm. A že jo. Jsme tady dost rozmazlený a zhejčkaný. Naprostý souhlas. Hezky to padlo i na tom panelu toho Forbesu a vlastně tam padlo jméno pana profesora Hejnýho, který ho měl tady taky v podcastu, mm-hmm. a on říká, že by školy měly učit děti radosti z radosti druhého. No, to je super. A to je přesně ono, jo, že ty naše školy jsou moc takový kompetitivní, že prostě já, me first, takový já tady, ale vlastně ty spolupráci úplně neučej. I tím, jak to je nadizajnovaný. Takže jako pomáhat si a mít radost pomoci druhému, tak vlastně nějakým způsobem asi učí tady tu dovednost. A možná i učit se mít jenom radost, že jo? Jo. Je to jako spousta lidí prostě nevidí to, že vlastně jsou šťastní. Mm.
je to smutný, že jo? Já říkám, že Česko, čím víc cestuju, tak mi přijde, že Česko je takový hobitín. Já to říkám skoro v každém druhém rozhovoru, ale opravdu, jo, to je prostě krásný, bezpečný. Ty lidi mají vlastně jako strašně moc věcí zdarma, nádherný zdravotnictví zdarma, školy zdarma. Pak člověk vidí, že i v té Americe je to prostě propastně někde jinde, že jo? Nebo málo států se má tak dobře. A ty lidi ale tady se tváří všichni, jak kdyby žili prostě někde v rozvojové zemi, ale přitom to je ohromný nepoměr. No, to je, ale tak s tím se asi nedá úplně jsme takový, jako, takový jako, jakoby studený národ. Jo. Já třeba, když jsem se vrátila z toho Balkánu, tak, takže jo, na Balkáně tě buď někdo miluje nebo nenávidí a naštěstí jsem jako měla tu první variantu. A jsou tam ty emoce, že jo? A jsou tam ty emoce. Tam prostě, když já mám, když mám narozeniny, tak já někdy je slavím v různých jako státech, protože vždycky je mám v listopadu a vždycky zrovna jsou nějaký konference, jako to je prostě taková ta konferenční sezóna podzimní, jo, tak většinou to je prostě Indie nebo Afrika. A tam, když přijedu a lidi mi přejou ty narozeniny hezký, jo, nebo na tom Balkáně, tak prostě to je obětí. Jo. Teď já nevím, jako kolik pusy, jestli jsou to dvě pusy, nebo jedna pusa, nebo tři pusy, jako víš, takhle, jak se dává na stranu. A ještě zleva Čas, doprava. Často, jak jsem já levák, ještě tak jako vždycky začnu na té jako straně, co oni, jo, tak to není úplně to. Ale tady třeba v Čechách mám hrozně dobrý kamarády, že jo, od dětství, jo, a vlastně to není, nebo třeba kolegové v práci, jakože prostě ta vřelost tady jako není taková, jako v těch jiných zemích. Oni to tak jako nemyslejí. Já si nemyslím, že český kamarádi mě mají méně rádi než nějaký indický kolegové. Jo. Tak to prostě není. Ale jako my Češi nedáváme vlastně tu vřelost vůbec najevo a ten úsměv pak se tady nenosí. No. No. Myslím si, že čím člověk víc cestuje, tak si to uvědomuje. Já jsem si to taky poprvé uvědomil, že jsem byl někde díl právě v Ázii a když jsem se vrátil, jsem si říkal, víte, lidi se tady fakt všichni mračej. Já vím, přesně si pamatuju ten moment, jak jsem byl v tom supermarketu a když jsem se zastavil a když jsem se rozhlížel a fakt, jenom kdyby ses udělal fotky těch lidí, tak to byly úplně výrazně, jak prostě z nějakého jako trpitelského toho a ty lidi jenom nakupovali. Jo. A já jsem si říkal, Ježišmarja. No. Proč? Prostě. No přijdeš do obchodu a myslíš si, že tam to jako obtěžuješ vlastně. No. Hele, na závěr s každým hostem řeším téma hodnot a téma smyslu života. Tak kdybys měla podle své životní zkušenosti popsat, co pro tebe je smysl tvýho života a co si myslíš, že obecně, jako, jak zase nazíráš na téma smyslu života? No, to je filozofická otázka, viď? To jsme tady, jo? Tak můj smysl života je asi ve všem, co dělám. Mě obrovsky naplňuje to, co dělám, vlastně ta moje pracovní činnost. A kdybych měla srovnat žebříček hodnot, tak určitě na prvním místě je to bez debat zdraví. Protože bez toho, aniž by si byl zdravý, to taky spousta lidí si neuvědomuje. Bez toho, aniž bys byl zdravý, tak prostě nemůžeš dělat nic. Takže na prvním místě je zdraví. A na druhém místě je určitě rodina. A pak jako vlastně ty projekty, kterým, jako ty děti, kterým pomáhám, jako tak to mám prostě, moje životní náplň je prostě tam pomáhat druhým a hrozně mě to baví a zajímá a mám z toho prostě hrozně krásnou vlastně od nich zpětnou vazbu. No, tak asi tohle, no. A myslíš si, že obecně smysl života jakoby je spíš, že ho hledáš a nacházíš? A nebo že prostě je někde předem daný, nebo teď myslím, jako z pohledu potkáš i různý náboženství, že jo? Nebo jsi v různých kulturách a každá to má trochu jinak. No. Tak jak se koukáš tady na to? Je smysl života prostě někde daný, nebo je na nás, aby jsme ho hledali? Jo, tak to nevím. Já vlastně ani nevím, čemu jako v tomhle tom ohledu věřím, protože, že jo, tak my tady v Čechách je tady hodně ateistů, jako a když jsem tady v Čechách, tak vlastně si říkám, že to prostě tady nemáš jako moc lidí, nebo já se nepohybuji v kruhu lidí, který jako by mě ovlivnili tím, že třeba něco je mezi nebem a zemí tady v Čechách. Ale pak přijede, že jo, do miliardový Indie. Jo, a to zase všechno. A tam prostě celá ta spiritualita na tebe vlastně jako dýchne a tam není jako nikdo, kdo jako ji nemá. Jo. Se říkáš, že vlastně, když miliardová Indie je takováhle a samozřejmě jiný ty země taky takhle, jo, takže možná něco jako bude mezi nebem a zemí. Ale já si myslím, že život je důležitý si hlavně užít a že moje filozofie je taková, že já moc jakoby neplánuju dopředu a vlastně si snažím jako si užít každý ten jednotlivý den a radovat se vlastně z toho, co ten jednotlivý den
přinese. Jo, protože můžeš plánovat stokrát a jako pak je spousta jako vlivů, který to můžou ovlivnit a změnit. A vlastně když jako neplánuješ a nic si jako nevysníváš hrozně dopředu, tak vlastně nemůžeš být nikdy jako zklamaný. To je super věc. No, myslím si, že to je přesně ta jako východní trošku filozofie tady v tom. Takže já prostě každý ráno jako vstanu fakt... Vím, že to možná zní tak jako divně, ale já prostě každý ráno většinou vstanu a jsem fakt jako pozitivně naladěná a těším se na něco, co tam v tom dní je. No, takhle to já mám. Super, hezký shrnutí podle mě návodu na spokojený život. A jak to máš ty? Mě zajímá, jak to máš ty. Hele, super, já to mám velmi podobně. Jo. Já jednak fakt strašně moc miluju svoji práci. Tím, že dělám vzdělávání dospělejch, tak vlastně mě dělá ohromnou radost, když ty lidi fakt přijdou třeba po čase a vidím, že jsem nějakým způsobem pomohl, když mě přijde zpráva, že někdo na základě toho, že si přečetl knížku, začal běhat, nebo že někdo začal dělat nějakou jinou práci, která ho teďka naplňuje. Mm-hmm. Tak vlastně ten jako reálný dopad je prostě to, co je pro mě ohromný dar a fakt každý den si vážím toho, že můžu dělat jednak podcast, rozhovory, potkat se s zajímavýma lidma, jednak přednášet, jednak něco tvořit, takže já tak mám to úplně stejně, jak jsi to řekla, no. Já se ráno skoro opravdu někdy těším vstávat. Protože se těším na ty věci, které mě potkají a zároveň přesně, jak to máš ty, tak taky neplánuju. Já vlastně vůbec nevím, kde budu za měsíc, jestli budu tady v Americe, nebo jestli budu psát, nebo něco, ale vlastně každý den se to nějak tak jako poskládá a kam mě to zavane, tak nechávám tomu taky trošku takový volnej. Já třeba dnešní den mám highlight tvůj podcast, viď? Je, tak to je mi ctí. Já taky děkuji ti strašně moc, že jsi dorazila. Já díky za pozvání a doufám, že se objevíš u nás ve Smiling Crocodile a to brzy. Určitě rád to budu chtít vidět naživo. Super. No. Díky moc. Mě taky. A s vámi se loučím u nějakého dalšího dílu. Mějte se krásně a užívejte každý den. Ahoj.